Došlo vlastně SMS-ka. Jestli byl pojď, já jsem se vůbec nebyl. Chlebíčky jsou tady. Každý má dva chlebíčky, jo? Od každého druhu ty máš 3. Děkuji bardzo, pane. Je takový výhodnější ten čas, a je brně já si vím, tak je tam ten Postav to tam Rikal, na nějaký... Nebo první den, ne? Tam byli 7 lidí, příklad jsou biomedicíny. Já jsem měl teďka 3 prvačky v jednom kruhu, ale žádná nechtěla jít na informatiku, já nevím proč. Já se nedivím, že nechcou studovat ty vaše periferie. To nevím, každý dostane jedničku, těžké. Pro ženskou? To asi nevím. Proč? Já jsem neměla problémy. Problémy. Tak ten analyzátor... Jediná periferie, co ženskou zajímá, je úplně nejde než na počítači. No ale tady tak je... to vyšlo funkcionálně, ale to taky vyšení. Jo, zaměla se Teďka 3 doktora má jedna z Ekvádoru. Karda, ještě se učí vyčíslit a složit. Ty složitost stále existuje, protože ten ženský nejde. Je Ekvádor. A počkej, a to má varu. Je myšlenka nebo úplně Takže to je jenom číslice. Je to úplně jinak. A menší, že nedáš produkt na jet. Asi neříká, že přišla na konkurzu. Ale to mají tady. Ona je jako v pohodě, ale... Tak tam je slyšel, to se začal provázat. Rád? To asi debil, natáčí je kamera skrytá. Nežívej se, ale... Máš upozornit. No klidně povídej dál. Ta sousedíková to je ta hezčí, že jo? No nevím, tak mluvím, jestli taky souhlasí. No, řekl bych určitě, že je má ženský jajek, komodice vám odmluvit. Ne, však právě kvůli tomu děkan Honzík vyhlásil program už minulý rok. Pozitivní diskriminace. Ne, prostě dal do nějakého oběžník nebo takového, jako, že se mají všichni zamyslet nad tím, jak zvýšit počet žen, který se budou hlásit na tuhle fakultu. Třeba zrušit předměty jako programování. Ne, to nešlo tam prostě. Jak to udělat atraktivnější, rozumíš? Tak jako Honzík opravdu oficiálně vyhlásil. A pak někdy v březnu prostě udělal to, že sezval všechny ženský, které jsou teďka na fakultě a že s nima bude debatovat o tom, jako co má udělat, aby se jich hlásilo víc těch ženských na tu fakultu. Tak nevím, jaký to mělo výsledky. První ženská říká, mohlo by to být víc chlapů, že? To nevím teda, ale tak jako Honzík má takový nápady někdy. Co to bylo, neříkal? Doufám, že to netočíš, prosím. Jo, a pak to zveřejním někde na webu. No dík. Se tady takhle se u nás seminář. Jo, školy. Přednáška, víte. Jo. Kruh rodina. Konzultace. A všechno to je? Co? To jsme vyredukovali, no. Já jsem už měl jednou nedělu, jo, já jsem česká. Což já si teda taky, jo? Jediné sklo tady. No, jsem si vždycky odlišovat. Ale to pečko, to se tam je předtím, jo? Žádný péčko tady nebude. Tak si sedni tady.
Říkám ty, no když to máš tam? Dokumentuju. A vidíš. To zase bude nablikáno vůči. Je to. Ty není anonymní uživatel, když se máš na ale tam prostě A se pracáno. No, ten náš 1 kilobit za sekundu. Musíš počítat, až si to pošle Jara. Já vždycky si to přes noc označím všechno a prostě to A to padá. a ono to někdy, jako co někdo smaží, jako, že se a když se tam jak normálně předávat, když máš useklej kus, třeba nějakýho Antegu, a když to otevře Windows, videotéku, tak to prostě napíše, že je porušený ten soubor a nic, ale když jako, na to já nevedu, že si říká, když na to klikneš, a tak jsi jako náhle, tak bylo dole se udělá takový náhle a tam to normálně nevidí. to je nějaký dík, No já nevím, co to je. No, líčil jsem ten především zážit. Jo, to bylo rádi, že se cestování časem jako celoživotní problém. Já jsem to neslyšel. Ale to dělal Arbule, který říkal, super, ty budeme do minulosti, ale budeme mít všechno vytvořila systém do minulosti. Co se stane? No to je paradox. Máme fotografii v minulosti, která už se nemohla existovat. A on si takový počítal, říkal, že jsme dělali takový problém, tak to šlo já jsem říkal, ne, že to je na úrovni, se tady to je problém. No, ještě jsem tam nešel. To jde vodiče. Tak ten skutečně na ten pokyn společně včera je dělala zanalizátor, měla pocit takže je fakt, že Já jsem to dělal na Sofii, ale jak jste dala skoro 5. Jo, vysvětlou jako přesně princip jako sekundáru a primáru a teď tam chodí tam 5 ženských a já jo, nějakých 5 někač z učtárny nebo tohle. Ale to jsou ženský, který prostě třeba v životě nebyli na strojovně nebo v primáru, já tam třeba chodím nebo tohle. Ale on tam prostě kreslí borec schéma, ne? A tady jde mineralizovaná voda a on mluví zásadně bez kratkách, jo. On třeba z toho hlavní cirkulační čerpadlo řekne ACČ a jde to tady přes armaturiu D1, jo, a teď tam nakreslí šílený schéma na tabulu, ne? Ženský prostě na to, ani já tomu nerozumím, jo, teď ženský na to hlídají, ne? A po 8 hodinách prostě ženská, co se dělala za mnou, se začala chlámat, ne? Asi prostě už nějaký nový kolek, ne? A on se jako pak zarazil. Tomu se vůbec nedivím. Přednášející a máte nějaký dotaz nebo něco? Co znamenají ty čáry na ty tabuli? Brno je malo město. až teprve, když si nechal poradit, aby se přijel na víza, tak potom přicházela odezva samozřejmě od teploty, ale pak přicházeli to znamená, že opravdu za prostřední prostě vyžaduje Já jsem měl zvorná vidím les a něco jinýho a souvisí to s tím doplňkem. A to je ta prezentace. Fakt je ten, že drzeč je lepší než poplužní dvůr. Šajda už postupně přestala umět jezdit poplužní dvorek. Dvůr. To byl prostě... Já vám to neřeknu přesně. To byl svobodný statek. Ještě jezdí před Boumícem. Jistý. Zřejmě. Kdy prostě, jako když jste dostal takovou funkci, tak jste byl pán.